Snažili jsme se upozornit nejen na to, že bicykel je vlastně příjemný a běžný dopravný prostředek, ale i na to, jaké těžké to mají cyklisti právě v Praze. A proto na této výstavě spolupracujeme s organizací Carmasters a s organizací Automat. To asi dobře ilustruje i situace, která se stala asi před 10 minutami, protože dvě z děl najdete i vonku před knihovnou. A jedno z děl spočívá v tom, že auto je zaparkované v priestore, kde stojí na kola. A čo sa nestalo, pred 10 minutami tam zaparkovalo ďalšie auto k tomu presne priestoru. Takže naozaj je to tak, že auta zaberajú priestor pre kola aj pre každú inú alternatívu. A to by sme radi zmenili možno aj touto výstavou. Ďakujem vám za pozornosť a pozývame vás na nejaké výstavy.